Husy přímé demokracie. Demokracie. Demokracie, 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 demokracie. Bude to znít trošku jako klišé. Já a senátor Veleba jsme sraby. Klaus nebo Havel či Masaryk byl loutkou černovské menšiny. Lendl, Navrátilová, Mucha, Kafka, Smetana, Dvořák, Čáslavská, Zátopek. A rozkradli nám tu naší zemi takovým stylem sofistikovaně. Tak já myslím, že já jsem takový drobný paskvil. Bič. Bič. Bič, bič. Bič, bič. Bič. Budu se snažit maximálně naplnit poštačky na Zlojemsku. Paní doktorka Samková mi občas napsala v minulosti za poslední leta na Facebook. Já jsem jí chtěl obtěžovat. Tak, mně se líbí. Japonky starší 65 let. Že já už od začátku letošního roku jsem hologramotný souložící exhibicionista. Já navrhuji odvolatelnost lepých lidí. Já jsem byl odsouzen na tvrdo nastavovat. Pro mě je to nástroj nástroj. Protože posílení přímé demokracie chce snad každý v České republice. Já nemám peníze ani sílu tu stranu sám založit. My už nemáme sex. Já jsem v nejlepších letech, mě 40 let jsem plný energie a vizí. Tak určitě. Tak klesá mi i popularita. Vlastně my nemáme vůbec nic. Bič. Kterému se budou 5 let potom lidé posmívat, nadávat mu.